jsem si chtěl zahrát právě, abych to nějak jako víc dostal pod kůži tu hru. Ale prostě nebyla příležitost. Ono totiž další misí je mise příběhová, tak jsem říkal, tak to necháme tu příběhovou misi, když už je tam mise příběhová, tak abychom to nějak jako měli ucelený, ale uvidím, jak to bude pokračovat, protože abych to zase nehrál až buví do kdy, nebo abych to taky dohrál. Byl taky docela fajn, abych něco dohrál zase. Jednu věc ale jsem udělal, to jsem nechtěl dělat na streamu, protože je to relativně otrava. A to, že jsem si tady nějak jako přizpůsobil ty vojáky, takže máme Gabe'a, toho hlavního. Vy máte hlavní ty hrdiny, který můžete jenom trošku jako barvu jim tady nahodit nějakou. Jo, jakože to brnění, zbroj a tak dále. Nazdar Norte, vítej. A trochu tu zbraň nějak jako obarvit. Tady máme toho našeho Sida, tomu jsem dal takový světlejší brnění. Mě to strašně připomíná tu hru s těma miniaturama, to Warzone, tam byly taky podobné zbroje. A kolikrát to byly takový barvy jako křiklavý, který samozřejmě nedávali úplně v kamufláži moc smysl, ale vypadaly strašně pěkně. A tady máme tohle, to se mi nelíbí, protože má ten americký, tu zbroj z toho amerického fotbalu, jako jaký zvláštní. Tu jsem tady upravil tak jako do zelené lehounce. Co ale můžete upravovat na ostatních vojácích, je víceméně všechno. To jsou ostatní vojáci, postradatelní řekněme, takže to je jedna věc, takže já jsem se upravil. Tady máme takovýho hezkýho fialovýho a má dokonce takový, kde to tady bude, můžete mu upravit účes, barvu vlasů, barvu vousů, prostě všechno, můžete mu dát brejle, můžete mu změnit tričko, jizvy, tetování a tak dále. A co můžete, tak si můžete pojmenovávat, jo, což je super, tyhle vojáky. Mám teda 4, takže 4 z vás, jestli budou mít zájem, můžete být pojmenovaní. Můžete být ve hře a můžete pod mým velením být zmasakrováni. Takže máme tohle půlomečíka, řekněme. Pak tu máme snajpera dalšího, už jsem dal šátek, takovej, kde se teda přiblížit, tady třeba nějakou vlasy upravený i tak dále, nějaký jizvy tam má. Takže to je docela dobrý. A tady máme podporu medika v podstatě takovýho. Ten má kulicha, kozí bratku a brýle. A tady máme tu Marcelu, tu scoutka, průzkumnice, scoutku. Nevím, jestli byla ve scoutu, ale každopádně to průzkumnice. Tam má tetování a nějaký jizvy. Tady a dlouhý vlasy jsem jí dal. Je vtipný, že jí můžete dávat, přece jenom je rok 2020, že? Tak nic proti ničemu, ale můžete z ní udělat fousatou dámu. Takže, ok, to je super. Přemyslíš mezi sniperem a supportem? No tak vybírej, sniper a support. Jestli má někdo zájem, tak pište. To můžeme rychle odstartovat. Se líbí docela ten Tyron, jak dostal ty brejle. To je docela fajn. Pokud je volný Plague Doctor, tak si ho vezmu. Není? Snipera, prosím. OK. Já myslím, že by mělo stačit, budete změnit kompletně jméno, ale já myslím, že by mělo stačit. Počkej, tady jde jenom změnit call sign. OK, ale tohle jde přepsat. Uši, takže budete potřebovat dvě jména. Misako. A volací znak. Ježišmarja, tady toho je. To jsem, já myslel, že jde přepsat ty přezdívky, já jsem klikl jenom na jméno, říkám, je super, jde to přezvat. Prosím toho s tím těžkým kulometem, jasně to máš i.
A. Je tam N navíc, uši, ale myslím, že to bude dobrý. Co? Myslím, že to v pohodě. Tomáš. A poslední jméno bude 28863. A volací znak Gonzo. Děda. Počkej, já bych byl dáme děda. Nesmrtelnej, immortal. No, to říkali o Titaniku, ne? Že nepotopitelnej. Jalapeno. Judge. Budeš soudce. Nebo Juggernaut. Budeš Juggernaut. Tak. Protože nikdo jiný zatím zájem nemá, takže v pořádku. Vrneme se nahoru. Tak, to je příběhová. My se mi potřebujeme mít sebou rozhodně Gabe'a. A počkej, a Sida, myslím, že. Ne, McHale. Gabe'a a McHale. Takže... Jo, tebe potřebuju, ok. Takže uši, sorry, já nebudu brát dva snipery. Ale vezmeme teda Sida, možná. Máme tady Tomáše, Tomáš teda jde s náma. A McHale, Diaz. Koho se můžeme dát místo? No, teoreticky tam můžu dát jenom tu Marcelu, no. A nebo tohodle, ale to tam nechci dávat. Čau jedle, vítej. Já jsem jí dal nějaký vychytávky nový, tak snad... tak uvidíme, no. Tak uvidíme. Když tak si to zopakujeme. Dražba vedlejších. Jasně, bys mě nemohl použít ani jako supporta, no. Ale support je docela nevděčná role tam teda v tom případě, ale... Na vedlejší mise možná. Na vedlejší mise určitě. Do vás budou... Wow, Nicole. Nicole zase. No, děkuju za sapa. Norte, vítej. No, na vedlejší mise, tam nemusí chodit hrdinové, tak tam budeme chodit s vedlejšíma. Na ty příběhovky hold musí, jo. Akorát, blbý, já jsem hrál trochu toho XCOMu, tak to budu mít zase lehce zmatený, to ovládání. Ach jo, hele bedna, hele druhá. Pěkně hnusně zamlženo. A třetí bedna, ok, sem musíme jít, co? 15 kol nebo méně, no tak to je krásný. Teď otázka, jestli oni se na nás vyřítějí hnedka při prvním kole. Je to dost možný, no uvidíme. Máš kulomečík. Tomáš to pokryje tady. Marcela by to mohla pokrýt zde. S tou krochnou. Aha, nemohla. Ajaj, já myslím, že bude moc vykouknout. No, tak nic. Tak. Takhle, kdyby se tam někdo objevil. Kože to máme, jo, tu sniperku. A může zůstat tady, teoreticky uvidíme, co se bude dít. Je v téhle hře i to, že máš 99% šanci na hit a on myslí jako fixkomu. Jo, něco podobného tady jde taky. Ale nemyslím si, že to tak jako úplně hardcore. Mimochodem jdeme potom Ukonovi, který tady byl spozorovaný o tom hlavním padouchovi. Dobrá. Aha. Ona nemá výhled absolutně na nikoho. Což je docela blbé. Ale tady bude mít výhled a dvě akce k tomu. To je krásný. Takže by si mohla na jednoho vystřelit.
65% šance, zkusíme. Nebudeme plýtvat ještě granát, protože uvidíme, co přijde. A zbytek bychom mohli nechat na Overwatchi. Ty by si rozhodně mohl nechat Overwatch. A ty se přesuneš semhle. A tak to s tím minutím, to je snad ve všech hrách, který mají, řekněme, výpočet na základě procentuální nějaký šance nebo něco v tom smyslu. Musím říct, že teda v tom XCOMu se mi teďka stalo opravdu hodně... Kam můžeme jít, ty bláho? Já nevím, jestli s ní chci prozkoumat sem. Už, já radši ne. Opravdu taková jako ne úplně moc vtipná událost, jakože já jsem měl větší šanci z větší vzdálenosti. Ježíš, ona ho zasáhla? To si děláte srandu, okej. Okay. Tak to je gol. Už jí to tušil. Jojo. Už jí to tušil. Já myslím, že ona je schopná, snajperka, ale... Evidentně ne. A rozdělíme to na všechny. Dobrá. Ty máš ještě akci, tak se vyléčíme, kamaráde. A ty jsi jediný, kdo má nějakou akci. Jo, on taky ne, on nestříhal. Pojďme sem. S tebou. Pokryš to tady, Tome. Ona schopná jel ten vepředu, je moc velký. Okay. A tady máme jednoho borečka. Okay. Nechom, máme už jenom 13 kol. Bychom se měli pohnout. To ona nevystřelila na ně? Ona na ně nevidí? On uvidí jenom na jednoho, což mi asi nevadí. Ahoj. Nazar, Luigi, vítej. Jedna akce. Yikes. Druhá akce. Ale jo, ona pokryje ta... Ano, pokryje ta druhá. Jestli to nepřeskočí, což je pravděpodobný, že to přeskočí. Každopádně, holka, ty se dostaň odtamtať, pač oni tam po tobě půjdou. Já myslím, že může střílet skrz to okno, či co to je, nemůže. Sniperka... S tebou bych se nejradši dostal někam trošku do větší vzdálenosti. To žijí snad netrefí. Včera ti to spadlo, tak jsem si dneska užil záznam a možná si to dneska i zahraju, když budu čít zkouku, protože jdeme s kámošem kot. Okay. Máš toho, co má tu výbušnou střelu? Jo, to má Tomáš. To má... 3 kola cooldown. A můžem to ono to je vždycky, že ho to musí zabít, což ho zabije. A jo, můžem to dát. Dobrý. A to úspěšně zapomínám. Ovšem... Ještě neskončil boj, takže tady jsou ještě někde. Sniperka se posune podél. Okay.
Ty mi vezmeš bedničku. Yes. Pokryješ tohle. Kdybyš to bude na otevřeném prostoru. No, ty nám krý zadek, holka. OK, tak to je všechno. Tady nikdo není. To byli ti dva, co tam byli? Pravděpodobně. Dobrá. Okay. XCOM a nebo Gear Tactics. Hele, to není tak jako jednoznačný. To nevím, jestli bych si troufl jako říct, jestli jedno nebo druhý. Každý má něco do sebe. Rozhodně musím říct teda, že Gear Tactics je takový jako akčnější, přívětivější na ovládání, intuitivnější. XCOM, já jsem to hrál včera nějak a jako tam byla situace, kdy jsem měl postavu, ježišmarja, kde to tady třeba najdem. Jo, tady byl třeba nějaký nepřítel. A já jsem byl tady se svou postavou. A pak byl nepřítel, řekněme, že tady není ta zeď. A pak byl nepřítel jako mnohem dál někde. Já měl dvojnásobně větší šanci, že zasáhnu toho nepřítele, který je mnohem dál, než nepřítele, který je tady, i když stojím tady. Nebyl vyloženě jako zalezlý, jenom protože má prostě ten, já nevím, mně to přijde prostě jaký absurdní tyhle ty propočty, jako a tenhle nepřítel má půl kritu, tak já ho v podstatě nejsem schopen zasáhnout ani z půl metru. Ne? To je takový, jako si říkám vždycky, ne. Tady to ani tolik není, nebo nevnímám to tolik. Okay. Tak, co máme za schopnosti? Tenhle má jenom léčení. Ty máš, za chvilku budeš mít i ten výstřel výbušnej, což by bylo docela fajn. Ale v současnosti ho nemáš. Máme granáty nějaký, ale tyhle jsou víceméně mrtvý a tenhle ten, ona by ho mohla zvládnout teoreticky. Teď co, uděláme to jinak, uděláme to takhle. A schováš se. Okay. Tak, ty máš jeden náboj, což je málo, takže si přebij. A teď já nevím, co jsi mi dal do těch skillů, tam je nějaký. Tam je skill, že když vystřelí a posledním nábojem ze zásobníku někoho zabije, tak se jí to automaticky nabije, nebo něco takového tam je, nebo má nějaký bonus. Jsem na to úplně zapomněl, co to bylo. Co jsem jí dal hlavně, protože pak je ještě, že má bonus, když vystřelí první náboj ze zásobníku, tak má nějaký bonus. Vezmeme toho vzadu. Jo, počkej! Ona zasáhla toho vepředu. Ona neumí střílet. To by je úplně jako nevadí, ale... Dobře, okej. Okay. Ten má už jenom dvě akce, to není dobrý. Clear all enemies from the area, okej. Okay. Tak to máš i předvice. O, dobře. Tak, je ukotvený to máš tady, takže, hele, hodíme sem takhle. Overwatch.
Aby náhodou, kdyby náhodou. Ty se mi přesuneš sem, hele, kdyby náhodou. A hodíš mi sem takhle. Kdyby náhodou. A za Lancastre, vítej. Výborně. Výborně. Noise, noise, noise. Jo, má tři... A to jsem vyplýtval trošku to jedno akční bod. No, ona tam má tři kola cooldown na tom. Nikde nic není, okej. Okay. Musíme zabít tyhle dva akorát. Pak se to posune dál, dobrý. Tak, pojďme asi rychle už. Okay. Počkej, já přesunu tu sniperku, protože... Určitě jak je zabiju, tak se spustí nějaký něco a kdo ví, co to bude. Můžu... A kde to je osmička? Dojedu to? No tohle můžu. Mhm. Ne. Má jenom jeden ten. Alright, they're down. Give that van a push so we can get moving. Já to mohla, okay. I read you. Yikes. Počkej, ne, ještě ne. Aha, ono není ukončený kolo. Já potřebuji vzít tu bednu tady. Ale oni nemají akční body na to. Tu nejmenší, nejslabší ženštinu v našem týmu necháme odtlačit. Jo, takhle. Mě to neresetovalo kola. OK. Hold půjde trošku pozadu, sniperka, no. Což myslím, že vůbec nevadí. V jejím případě. A je. Oh, oni mají taky vlastního snipera. No, šajze. Sniper drone. Long range threat. Can pin your units. Oh! Got a sniper in play. Take him out fast or he'll pin us down. No, který že to je? Docela mě štve, ale ne, jako... Ne, že by to bylo něco špatného, ale je to štve. Že nemá člověk už to se připravit, že... Kolikrát je tak mimo pozici, že najednou tady na něj útočí. To je on? Jak to poznám, který. Hele, Tomáši. Ty máš nabito? Měli bychom mít nabito všichni. Ty jsi pomalej, kamaráde. Půjdeš sem. Kdyby náhodou, takhle. Co se stane, když ti umře jednotka, je nenávratně pryč, nebo se pak resne? Nevím. Úplně upřímně. Dá se to obejít? Ještě mi nikdo neumřel, takže... Nemám nikde žádnej... Jsme moc pomalí. Každopádně máš to rozdělený na hrdiny a vojáky, jo? Jakože máš hrdiny, kteří jsou nepostradatelní pro nějaký příběh. A pak máš... to se mi nedal moc dobře. Já jsem myslel, že má už resetovaný tohle a nemá. A pak máš normální vojáky, takže předpokládám, že ty vojáci ti můžou exnout úplně v klidu. A to jsou granátníci. Ajajaj. Oni mají nějaký bonusy, to je hnus. 33% šance. Já nevím, částečný zásah. Tak
jsme si měli nechat na mnohem jistější šanci. A... Podle mě smrt je definitivní, protože myslíš, že musíš přežít. No jakoby, aby si ji dokončil, tak musí přežít, že jo, ale můžeš resetovat tu misi, takže tohle je precision shot, jo, stojí dva akční body. OK, 30% přesnost a 30% damage, zkusíme. By se měla trefit, ale neudělá to žádnou teda pecku damage, bohužel. Aspoň jednoho potřebujeme odpravit. Má přesně dva náboje, tak aspoň něco. Tohle vede kudy? Kudy kam? Můžu nahoru? Tudy můžu. Lala. Já mám totiž granát s ním. Co je tohle? Sprint. No, já můžu pak běžet, i když budu mít na sobě to. Jop. Neviditelnost. OK. To je asi všechno, že? Jdou po ní, OK. Obejtuj Tomáš, ať víme, co se stane. Oni se mi, pánové, trošku rozptýlili. To se mi nelíbí. Tak započneme s tebou, holka. Ty seš v dosahu toho jeho pitomýho... ona nemůže. Můžem odrazem? Můžem to hodit tady od to? Skoro. To asi nepůjde. Otázka je si ji nenechat. Jako fakt? Já je tu kolizní fyzika, no. Výborně. Kolik máš nábojů? Kolik máš akčních bodů? Dej mi tohle. Pane, zkusí dorazit. Psychika. Zachráníme jí tímhle způsobem. A Tomáš nám půjde na tuhle stranu zase. Ten má taky granát, si tak říkám, že bychom je mohli, já zase s těma granátama nechci úplně plejtvat, pač oni jsou jaksi, dlouho na cooldownu, ale, jdem to zkusit. Tím sejmeme aspoň toho snipera minimálně. Kolik máme kol vůbec? Čtyři, okay. Takže na to jdeme trošku rychleji teďka, asi. Jo, aha, já mám přepnutou na tom.
Já měl přepnuto. Ježiš, buď to ti nabiju, anebo... Nebo dorazíme tohle a dáme ostatním kolo navíc. Dáme ostatním, nebo akční bod navíc. Ostatní dostanou akční bod. Tak, hele, ty uvidíš na něho, že jo? Kolik máš akčních bodů? 4. 2 cesta, 1 nabití a 1 výstřel. Teoreticky bychom mu mohli zrušit i tu Overwatch, co tam má danou. Ne, ok. Nevadí. Schytáme si trošku toho zranění. Hele, ona to zvládne za všechny 4 akční body. OK. 4 akční body. To proběhne všechno, holka. To zvládne. Truhlu? Jo. Oh, so you think it's funny the shit the cog does? Burning the world down. No. Just don't judge us too quickly by the uniform we wear. Right? To není všechno, to by bylo moc jednoduchý. Jo, a to ještě všechno musím zvládnout za ty 4 kola, jo. Tak to asi... bude zajímavý. Ještě jeden. Ještě se tam zapomněl asi. Se mu rozvázala tkaníčka, tak zakopl. Ty vole. Ach jo. Další den, další mrtvola! Ajeje, to jsem se bála. No. Ne, tady se nedá. Nikudy jinudy si to obejít nedá. Pomoc, jsem utlačovaný. To teda jsem. Můžou to přelíst? Asi nemůžou, co? Budeme si myslet, že to přelíst nemůžou. Tihle dva jsou tady pěkně v loji, takže... Prčic, zasekává to kolečko. Kdyby náhodou přišli trošku blíž, tak to krochnou ještě trošku. Jako ještě jeden by se hodil? Já myslím, že ještě jeden mám. Tady. Ale prvé uděláme tohle. Tomáš to zařídí. Je takhle. Uvidíme se, jestli to bude. Voice. Tak jdeme. Pač na to máme 2 kola. Což nevím, jestli tam dost. OK, ten začátek jsme trošku... Yep, ten začátek tam jsem se trošku zdržel zbytečně. Ale Perlajs, žádnej enemy tam není. To bude fail, ne tohle?
O jedno kolo. Ach jo. Jo, počkej, to je, aha, to je jenom ten optional objective, aha, tak nic. A tak nic. Já myslím, že to je jako hlavní. Well, we didn't find Ukon, but we did put him on notice. Must have taken weeks to stop all that emotion. Gotta admit, felt good to mess with that asshole instead of running. Now, I got one more place where we might find him. A stejně za to byla jenom common case. Ach jo, okej. Okay. Ale máme 3 rare. To je bonusový normální vylepšení na zbroj. Nevím, co tam bylo. Na co to bylo vylepšení. Každopádně, máme 3 rare z mapy. A jednu common teda. Tomáš je nejvíc cool. Všichni nám vylevlovali, nice. Holograf na sniperku. Konvoj upgrade unlocked. Vím, co si tak lidi stěžovali, jakože tady není úplně nějak dobře vůči třeba XCOMu udělaný nějaký jako opečovávání té základny a takhle. No, co tady si na to lidi trošku. Look armor. Když tahle jednotka nevystřelí jedno kolo, získá 40% šanci získat jednu akci na začátku příštího kola. 7 evasion, to je dobrý. Hair trigger to známe, a není tam něco? 10% šanci, to myslím, že máme, ale mám pocit, že to můžeme určitě ještě někomu nasadit. Mulcher mod, plus 2 ammo, nice. Tak, co jsi tam měl uši? Tam měl nějaký něco, že jo? Tady máš nějaký 15% damage na Overwatch střely, ale přijdeš pokryt, zásah, šanci. A to je lepší asi. A co jsi tam měl ještě? Scope. Holographic scope. Máš teďka hezčí teda scope, ale upřímně. Tahle jednotka získá 10% šanci na kritický zásah. A tenhle efekt končí, když poprvé zasáhne kritický zásah. Takže to je taková jednorázová taková sranda. A tohle je 5% přesnost. Ti nevím, hele. Počkej, ten hlavní náš, nebo kdo to je? Augustus, proč to má Augustus? Nechci Augusta. Ty máš, to by dáme tohle. Doufám, že si ty, že ta barva zůstává furt stejná. Ježíš, to by bylo docela hnusný, kdyby se měnila furt barva. Upřímně, komu jsem to chtěl dát? Já to dám asi Tomášovi tohle, ten nemá snad. Ne, ten má 10 evasion. A co to bylo to Blitz? Jo, jenže ten střílí furt. To dáme Mekejle. Jo, to dáme jí. Jo, ona má to stejný, pit, ale ona má pit evasion, to dáme jí. Takže má lepší teďka, okej. Okay. Nebo Mekejle, já jsem nechtěl Mekejle, počkej. Tý, Marcele jsem to chtěl dát, scoutce. Tak. Asi skill untraceable? Jo, ona má minus 30%. Minus 30% nižší poškození vůči Overwatch střelám, to je dobrý. Ale ona dost často nestřílí. A dáme jí tohle. A Tomáš dostane na ten svůj kulábr lepší zásobník. Má teda 5% šanci, že něco to, ale dostaneš lepší zásobník. Budeš mít 7 nábojů budeš mít, nice. Tak, Gabe nám vylevloval. Gabeovi, máš tam někoho volného? Jasně, tam je tady Marcela. Počkej, kde seš? Kde? Tady. Scoutka s krochnou. Nejdu otáčet.
A je tu podpůrnej hu. Ale podpora, to bude dost těžký upřímně ho vzít někam, pač ten můj hlavní je podpůrnej. Ten hu bude chodit hlavně spíš asi jenom na vedlejší mise, takže uvidíme. Ale tu Marcel budu brát asi častěji, nevím. Jako tyhle, protože tady mám čtyři hrdiny, který jako, většinou mi ta hra řekne, musím vzít Gabe'a, musím vzít Sida, nebo musím vzít Mikaelu. A pak sbírou už třeba, Nicole poprosí Marcel, OK. Počkej, no ale dobře, tak dáme Nicole. Ale co bude CZ? Spectre. Přízrak. To vyšlo. To není špatné. Tak jo, tak je volnej už jenom hu. Já je budu posílat tyhle ty do těch vedlejších misí. Jo, to má šanci, léčivý schopnosti tahle jednotky mají šanci dát dalších 100% zdraví. Super. Já jsem chtěl jít na toho asasína, ne? Nebo na Marksmana. Půjdem na Marksmana. Vezmem to jednoduše. Tak, Tomáš, ten si tady hoví v demoličním stromku. Počkáš na někoho jiného. No mám jenom jedno volné místo. Já se ještě podívám, jestli tam nikdo není, jestli ho někoho můžu najmout. Říkal jsi včera asasína? A vidíš to. V úterý to byl asasín a ve středu to je marksman. No, stane se. To je dobrý. To dává nepřátelům shell shocked efekt, což jim snižuje o 20% přesnost a 50% pohyb. V dosah pohybu. Jo, to se bude hodit. Když ta jednotka zabije nepřítele, sníží se cooldown v toho granátu nebo ty explozivní střely. Ty jsi to viděl dneska dopoledne, jak si to pamatuješ, okej. Okay. A Nicole, já jsem chtěl komando možná s ním mít, ne? S Nicolem, myslím, že jo. Nebo teda. S tohle s tou. Jo, s těma minama. Já jsem chtěl miny. Uvidíme, jak to půjde. Tak, to by bylo. Teď máme vedlejší mise 2. Epický. Epická odměna. Maximálně jedna jednotka z podporné třídy. Unavailable? Max one unit, support class. Jo, max one unit. Počkej, max one unit. Jakože můžu vzít jenom jednoho vojáka a nemůžu vzít supporta. A nebo že v Rečis, tady jsou, to jsou modifikátory těch vedlejších misí. A v Rečis, což jsou ty, co útočí na blízko, ty malí šmejdi, tak ty dávají 100% damage. A přebít mám pětkrát nebo méně, to zvládnu docela. Tak co půjdeme? S jedním solo mise? Ty krásu, solo mise. Ty vole, já si jdu odskočit. Tak nevím, jestli solo misi, anebo normál.